čau, ja z vítam môjho ďalšieho videa a dneska si zareagujeme na Bouchala, takže poďme na to. Podľa mňa Bouchal točí trošku aj točí content pre deti, lebo to, čo tu všetko má, tak a táto miniatúra tu, tak to je trošku divné. Ako prvá si zareagujeme na toto. Tajne podvádím příkazem obří vestav. Ježiš. Vyskúšajte mlieka na opaľovanie Nivasan s 5% glycerínu, ktorý pokožku hydratuje. Persil. Wow, mamička má nové šaty. Ale... Chcel by som vám ešte povedať, že bol by som rád, keby ste dali like a odber. Blížime sa ku... Neblížime, ale chcem dosiahnuť... Tento rok by som chcel dosiahnuť 100 odberateľov a veľmi mi tým pomôžete, takže pokračujeme vo videu. Okay. Nový Persil Disc Expert Stain Removal s naším najlepším zložením na odstraňovanie škvrn. To je Persil Deep Clean. Záruka dokonalej čistoty. Persil, vždy dokážete to najlepšie. Uchovávajte mimo dosahu detí. Nervy mám na to, no konečne. No. Ten nejlepší Bouchal plišák je právě v prodeji na bouchalshop.cz, tak ho rychle kupuj. Dneska budu podvádět ve stavěcí soutěži pomocí příkazu lomeno obrovský. Můžu proměnit tohle malýho drážka v úplně obřího draka. Tak, já to napíšu. Ten je úplně gigantický. Tak s tímhle musím vyhrát, to je ten největší drak, kterýho jsem kdy v životě viděl. Mě len zajímalo, či ho... že koľko ľudí každý deň, mňa by zajímalo, koľko má na tomto videu dislikeov. Já mu nebudem dávat nič. Boucha, kde seš? Už jsi připravený? Jo, já už... Ahoj Bouchal, rád sleduju tvoje videa. Oh můj bože. Nej video. Musím to rychle smazat, tak, už běžím za váma, doufám, že nic neviděli. Tak už jste vybrali téma, nebo... že toto video není až také pre... Jak jste na tom? Smazat jako vždycky. Chyďák, no tak to, jsem zvedavý. Konečně. Jaký jsi vybral téma? Já jsem připravil takovou houbičku na stavění. Takže my budeme stavět SpongeBoba, to bude úplně super a náš SpongeBob bude nejlepší a my s Oveskasem vyhrajem. Cože, náš SpongeBob Screen bude ještě lepší. Protože my jsme se koukali na SpongeBoba a obrovský. A co to jako dělá? Já bych to... Ty už jsi obrovský, proč mi Příkaz lomeno obrovský. A co to jako dělá? Ty už jsi obrovský. Proč mi ničíš SpongeBoba? Protože je hroznej. SpongeBob vypadá takhle, koukej. Uděláš tu houbu, takhle uděláš nohy. A ten SpongeBob má kalhoty. A ty udělej třeba i takže nemusíme stavět jednotlivý části. Jako může to vypadat hnusně, to vůbec nevadí. Já vezmu tlačítka, z těch tlačítek mu udělám oči, tak, paráda, ten SpongeBob asi je. Ještě mu udělám úsměv, takhle z redstone. Jo, ten vypadá fakt. Priznám sa, že toto ani ja neviem postaviť, pretože toto je tá druhá Mona Lisa, vám poviem. Fantasticky. A uděláš tam ještě něco dalšího? Já dělám toho Patrika, sleduj. OK, to vypadá docela... Co to je? No to je hvězdice. Aha,
Dobře, taky jo. No nic, tak já asi zkusím už použít lomeno obrovský na tohle, nebo ještě doděláme toho Patrika. Co tam chceš ještě dodělat? Tady nemusíš ještě nahoře udělat tady tohle. Já si myslím, že to je super, to vyhráme tady s tímhle. Oveska se nevyhrajem. Běž radši dál, ať tě taky neudělám obrovskýho, už jsi tlustej dost a já to jdu použít, jo? Tak já to tady, OK, no tak to použij. Lomeno obrovský. BOOM! Už by se to mělo... Toto video ma odbouchala, veľmi nebaví. Takže idem na inšie trošku. Má tu ešte si vole, ľudia, to čo je? Tá miniatúra. Tá miniatúra, to čo je? Policistka mne tajne miluje v Minecraftu. Dávam si low, že to musím pozrieť. To má hodinu. Šíbenie. More. No. A kam jako jdeš, že si potřebuješ koupit další oblečení? Jedu na vyhlášení takových vědeckých cen a musím tam mít hodně slušný oblečení. Dobre, ja na to nemám nervy. No, ako, nechcem to pozerať, je to nič moc. OK, popis má menší jak Glock, ale dobre, 5 z 10. Strich, dobre, dám vám 10 z 10. Má kus lepší jak Glock, lebo viete. A toto bolo asi pre toto video všetko. Ak sa vám toto video páčilo, určite budem brať za like, a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ čau.